Tak, jdeme na Trilogy 2017, 18. Tohle jsem ještě sám, doma, nikdy neotvíral. Takže premiéra. Každopádně by nás měli čekat 3 hity. A 8 balíčků po 4 kartách. Takže tohle bude taková rychlovka. Řadovky krásný, Sean Monahan. A za ním už je hned první podpis, asi bych řekl. Mark Scheifele vzadu. Austin Matthews. Kartonek. No, a je to Tage Thompson pro St. Louis, level 2, limitovaný do 249, takže gratulace do St. Louis. Tady je Andrzej Kopitar, Brent Barnes a Jack Eichel. Na paralelce do 999. Kartonek a ženě Malkin. Jamie Benn. Milan Lucic. A Nathan MacKinnon. Taky na paralelce do 999. Connor. Corey Crawford. A do třetice. Paralelka. Dokrát PK Subban pro Nashville. PK Subban na řadovce. A Bohorvat. John Tavares a Jerzinka do 500, PK Subban pro Nashville a Nathan MacKinnon na řadovce. Tady máme něco silnějšího. To si necháme nakonec. Jevgenij Kuzněcov. Rookiečko pro Colorado JT Confer. 999. Wayne Simmons a Matt Murray. Alex Ovečkin, Patrick Kane, Pierre Luc Dubois, level 1, taky do 999, rokýčko pro Columbus, a Aaron Ekblad. Tady ten poslední balíček, Taylor Hall, Ryan O'Reilly, Jake Eichel. A tady to bude level 3, Nikita Šerbak pro Montreal. Podívejte se na ten limit, 5 z 5. Takže Montreal už má druhou peckovní kartu Šerbaka. Je to Zigbook loga, asi bych řekl. Takže gratulace do Montrealu.